Začátkem září jsem vyrazil na trek do Bulharska. Už 4 dny putuju v pohoří Stará planina po zdejší dálkové turistické trase zvané Kom Emine. Momentálně přespávám na chatě Murgaš a do mého cíle v sedle Šipka musím ujít ještě 200 kilometrů. Благодаря, dovížděné. Na chatě Murgaš není přímo pitná voda, ale musí se nabrat u studánky venku. Teď musím vystoupat na vrchol Murgaše. Výhled z hora teď po ránu není moc dobrý, takže téměř okamžitě pokračuju dál po protáhlém hřebeni hory. Z Murgaše až k sedlu Vityňa půjdu převážně z kopce. Cestou by měla být jen jedna studánka, takže jsem neriskoval a nesu 2 litry vody. Achilovka je snesitelná, takže můžeme pokračovat. Studánka funguje a je u ní dokonce malý altánek. Využiju toho a dám si tu svačinu. Sedlo Vityňa bývalo rušným bodem na hlavní silnici ze Sofie na sever Bulharska. V roce 1984 z něj odvedli dopravu dálniční tunely. Snad by tu ale měla být turistická chata, kde bych si rád něco dal. Извинете, аз съм чужденец. Говоря малко bulgarsky. Extra говориш. Говорите ли английски? Не. Бира? Ще се разбереме. Бира? Бира, yes. A šopský salát? Да. Tak moment, všimli jste si toho? Samozřejmě nemyslím mou skvělou bulharštinu, ale že řekl ano, ale odkýval ne? Šopský salát? Vevnitř jsem tak trochu překvapený, že požadovaný salát dostanu. Vysvětlení je jednoduchý, prostě jsem primárně četl řeč těla a neuvědomil si, že v Bulharsku je to úplně obráceně než u nás. Vrtění hlavou je tady souhlas. Následují 2 kiláky po silnici. A takovýhle bordel u silnice je bohužel v Bulharsku celkem běžný. Další 4 kiláky vedou kolem tohohle plotu. Myslím, že je to nějaká obora. Je to trochu divný místo, protože tu zjevně řádil šílený značkař. Nakreslil jich tu totiž neuvěřitelné množství. Ale to už jsem v dalším sedle s tajemným názvem Araba Konak. Vévodí mu tenhle památník, připomínající boje mezi ruskou a tureckou armádou v roce 1877. Jo, a ještě 2 perličky. V roce 1872 tady v průsmyku přepadli poštovní vůz a ukradli 125 000 grošů. A v roce 1925 tu Bulhaři spáchali neúspěšný atentát na svého cara Borise III. Já teď musím vyfunět tenhle poslední kopec k místu, kde plánuju dnes spát. Hned vedle ruiny bývalé mlékárny, kterou zavřeli v roce 1967, je poměrně nový turistický přístřešek. Udělám si večeři a jdu spát.
Sotva se stačím nasnídat, spouští se déšť. Naštěstí docela rychle ustává. Achilovka je taky víceméně stabilizovaná, takže je čas vyrazit. Cestou ještě omrknu ruinu mlékárny, ale nic zajímavého tu není. S přibývající výškou začíná les pomalu mizet, ale zároveň slyším vzdálené zvuky bouřky. Mobilní signál tu naštěstí je a po vyhodnocení stavu se rozhodnu radši chvilku počkat, aby mě to nechytlo na otevřeném hřebenu. Jde to trochu bokem, takže prší jen pár minut. Na plochém návrší pod vrchem Baba narážím na další pomník již dříve zmiňované rusko-turecké války. Připomíná smrt více než 850 ruských vojáků, kteří zde zahynuli ve sněhové bouři v prosinci 1877. Pro Bulhary je tahle válka jednou z klíčových součástí jejich historie, protože se díky ní a účasti bulharských dobrovolníků na straně Ruska vymanili z turecké nadvlády trvající více než 400 let. Cesta tu vede po útesu, který otevírá pohled nejen na další část pohoří, ale také na obrovský důl Elacit. Těží se tu měděná ruda a důl je největší svého druhu na Balkánském poloostrově. Tady už vidím sedlo Zlatica, kde bych měl dnes spát na chyže Kašána. Zítra budu pokračovat tady po tom hřebeni dál na východ. Ubytují mě v samostatné chatce vedle hlavní budovy. Dám si večeři a jdu do Hajan. Topličku rytibeš. Jak spát? Dobro. Chyžárce sice tvrdím, že jsem se vyspal dobře, ale není to tak úplně pravda. Drátěná postel byla notně proleželá, takový ten typ hrob, což není úplně můj šálek kávy. Mimochodem, chyžárka je moc příjemná a komunikativní paní. Prý tu ročně přespí 400 lidí, co jdou kom Emine, a minimálně 5 z nich je z Česka. Ze sedla Zlatica teď budu kontinuálně stoupat do nadmořských výšek kolem 2000 metrů. Na strmých svazích tu potkávám několik sběračů. По-русски? По-русски понимаю. Понимаю по-русски. Что это? Това е хвойна. Хвойна? Хвойна, от нея правят антибиотик. Aha. Sbírají tu plody jalovce, ze kterého se pak prý vyrábí antibiotika. Dobro. Dobro. Doviždane. Довиждане.
Tenhle chlapík zvládne za den nazbírat 30 kg, za které zinkasuje 120 leva. Jalov se tu roste hodně a průchod přes něj dost bolí. Vypadá to, že mraky se pomalu rozpouští a konečně nepůjdu pořád mlze. Na protáhlém návrší pod Tetevenskou Babou stojí nejvýše položená chata na Staré planině, chyža Planinsky Izvory. Chata z roku 1928 je bohužel nefunkční a v dezolátním stavu. Kousek od chaty je vydatný pramen. A podaří se mi tu též úspěšně nalézt geocache, můj první v Bulharsku. Tetevenská Baba je poslední vrchol na mé dnešní trase. Z jejího východního úbočí je dnes pěkně vidět část hřebenu, který mě čeká zítra, včetně nejvyššího bodu, kterým je vrch Vežen. Já se teď ale z hřebenu odpojím, protože dnes plánuji přespat na chatě Benkovsky. Ta je skrytá v hlubokém údolí stranou hlavního hřebene a musím k ní proto sestoupat asi 600 výškových metrů. Chyža byla postavena v roce 1932 a myslím, že část vybavení je originální. Třeba tahle steampunková sprcha s ručním přikládáním je prostě boží. Dám tělu, co si žádá a jdu spát. Výhodou chyži Benkovsky je možnost domluvit se s chyžárem anglicky. To se mi nikdy předtím a ani nikdy potom nepoštěstilo. Teď se budu muset vrátit zpátky na hřeben na červenou trasu Com Emine. Mým prvním cílem bude 2198 metrů vysoký vrchol hory Vežen.
Západní svah nabízí pěknou příležitost k ohlédnutí na trasu, kterou jsem urazil za posledních pár dní. Kolem vrchu Baba jsem šel předevčírem a včera v mlze jsem vystoupal na vrch Kosica. A tady vpravo lze v Oparu opravdu jen tušit Kom, kde jsem svoji cestu před 7 dny začal. Na vrcholu Veženu brutálně fouká, takže se tu vůbec nezastavuju. Dneska musím dojít někam sem, na chatu Kozia Stěna. Tohle vzadu je Botev, nejvyšší vrchol pohoří Stará planina, na který bych měl dojít pozítří. Koukám, že budu muset projít kolem stáda ovcí, což mě znervózňuje kvůli pasteveckým psům. Naštěstí je tu Bača a ovce i psi ho poslouchají na slovo. Tady vzadu je pěkně vidět 35 metrů vysoký oblouk Svobody v sedle Beklemeto. Zblízka si ho prohlédnu zítra, půjdu kolem něj. Přicházím k chatě Echo, ale nezastavím se tu, protože do mého cíle mě čeká ještě pěkný kus cesty. Můj dnešní cíl, Kozia Stěna, je tady a k jejímu dosažení budu muset přejít tenhle pěkně ostrý hřebínek. Naštěstí tu lze zvolit takzvanou letní cestu, která na rozdíl od té zimní nevede přímo přes vrcholy. Tak, a jsem na chatě, už se těším na večeři. Těším se ale předčasně, chata je totiž opuštěná. Jsou tu pokoje, kde se dá přespat, ale jídlo bude problém. Mám ale obrovskou kliku. Je tu se mnou totiž skupina hajkrů z Polska a její součástí jsou naštěstí vnímavé ženy, které rychle odhalí mou situaci a nezjištně mi nabídnou jídlo ze svých zásob. Já vím, jsem strašný somrák, ale prostě tělo je v bojovém módu a tak velkorysé nabídce prostě nešlo odolat. Takže ještě jednou moc díky. Tak ještě zaplatit vypité pivo, provést aspoň částečnou hygienu a jde se spát.